Nazdar nerdi, v pondělí teď normálně vychází Zaklínač videa, ale jelikož je dnes 4. května, May the 4th, což je Star Wars den, tak mám pro vás nachystané speciální video o Star Wars postavách, které mám opravdu rád a jsou ze Staré republiky, a to jsou bratři Arkan a Texan. Nebojte, zítra bude klasický video o zaklínačských školách, tak nějak si to prohodíme. Navíc toto video je speciální, protože součástí akce The Old Republic, akce, kde se spojila spousta youtuberů na zajímavé témata, které pokrývají éru Staré republiky. Pro víc info koukněte do popisku videa. Teď se pojďme rovnou vrhnout na příběh Arkana a Texana. Video a informace z něj samozřejmě spadají do Star Wars legend. Arkan a Texan byli bratři dvojčata citliví na sílu, kteří byli syny Senny Tyrall a Valkoriona, nesmrtelného císaře, věčného impéria planety Zakul. Obě dvojčata vedli řadu nájezdů proti světům větší galaxie. Oba bratři byli od dětství trénováni velmi tvrdým tréninkem, aby byli válečníky a vojevůdci. Dvojčata a jejich mladší sestra Vaylin ignorovali svou matku, ale na oplátku jejich otec zase ignoroval je během jejich dětství. Arkan byl vůči svému otci vždy rozlobenější a naštvanější, i navzdory veškerým Texanovým pokusům ho sklidnit a zmírnit. Když Vaylina rostoucí síla a duševní nestabilita donutili Valkoriona, aby ji poslal na planetu Natem, což je planeta, na které vše živé umřelo během rituálu, proto byla Valkorionem využívána pro zpracování lidí citlivých na sílu, tak tam chtěl Valkorion ovládnout její moc. Texan ji na planetě pravidelně potom navštěvoval, i přesto, že planetu nesnášel za to, že je prázdnotou síly, kde nic není cítit. Stejně tak ji neměla ráda i jeho sestra. Když se jich matka Senia pokusila opustit Valkoriona a vzít si své děti, Arkan a jeho sourozenci se jí jednoduše vysmáli a nazvali ji slabou. Nakonec, když děti dosáhly dospělosti, Arkan navrátil Vaylin z Natemy. Valkorion pak představil Vaylin její první světelný meč. Dvojčata v tu chvíli se připravili na obranu, když jejich sestra zapálila čepel meče poprvé. Vaylin však po chvíli deaktivovala čepel a přislíbila svou věrnost Valkorionovi. V roce 3637 před bitvou o Yavin, během invaze do galaxie, Arkan ztratil paži při útoku na sithský svět Korriban a jeho tvář byla těžce zizvená. Texan byl celou dobu po Arkanově boku, aby ho sklidňoval. Brzy po útoku na Korriban měl Texan podat svému otci zprávu o stavu invaze. Někdy během dobývání vedli Arkan a Texan útok na Balmoru. Arkan a Texan později představili světelné meče padlých Jediů a Sithů, které zabili jako trofej z bitvy svému otci. Valkorion se ale jen tiše odvrátil. Tím rozzuřil Arkana, kterého ovládla temná strana síly, se kterou se pokusil zaútočit na císaře a jejich otce. Texan ale odtáhl bratra zpět. Chtěl zachránit otce. Arkan obrátil svou pozornost na svého bratra a udeřil na něj, ale jejich souboj byl krátký a skončil tak, když Texan byl zabit jeho bratrem řezem přes žaludek. Arkan přicházel pomalu ke smyslům a držel tělo dvojčete v náručí, než vzhlédl a spatřil Valkoriona, jak se nad ním blíží, a požádal svého zbývajícího syna, aby šel s ním. Pohřeb byl uspořádán se záminkou, že byl Texan zabit na jedné z planet Jádra. Pravda o jeho smrti zůstala neznáma všem, včetně jeho matky Senny. A to po dlouhých 5 let, dokud jí Vaylin během bitvy o azyl neřekla pravdu. Mezitím Arkan se pokusil informovat svého otce o společné císařsko-republikánské flotile, která se blížila k jejich území, ale Valkorion už o tom samozřejmě věděl a poslal věčnou flotilu, aby je zadržela. V důsledku bitvy Arkan vzal zpět 2 přeživší, Darth Mara a Outlandera Cizince, které přivedl přímo ke svému otci na svou věčnou vlajkovou loď. Než vstoupili do místnosti věčného trůnu, Arkan měl rozepřít jedním velitelům Sionu. Potom Arkan přivedl vězně před Valkoriona, kteří ho identifikovali jako bývalého sithského císaře sithské říše. Když jim Valkorion nabídl šanci pokleknout, Darth Mar odmítl a byl popraven kvůli jeho vzdoru. Vaylin pak nařídil rytířům a Sionům odejít z místnosti a nechat Arkana, Valkoriona a Outlandera na pokoji. Potom Valkorion rozšířil svou nabídku o to, že by se rozdělil o své impérium s Outlandrem. Arkan hned na to zradil svého otce, protože se mu tahle nabídka vůbec nelíbila, a srazil ho a zabil jeho fyzické tělo, zatímco jeho duch se připoutal k Outlandrovi, který byl tímto zneschopněn. Arkan převzal věčný trůn svého otce jako nový císař Zakulu a obvinil z vraždy svého otce Outlandera. Použil ho jako výmluvu k zahájení útoku na svět Jádra. Cítil však, že Valkorionův duch obývá tělo Outlandera, a nechal ho zamrazit v karbonitu, aby pro něj nebyl žádnou hrozbou. Arkanova válka byla rychlá a brutální.
jeho síly převrádly nad Cickou říší a Galaktickou republikou do jednoho roku. Obě strany zastoupené Galaktickým senátem a ministrem logistiky podepsali formální smlouvu se Zakulem, která požadovala pravidelný hold surovinám a postavili je pod silné formáty omezující jejich zbraně a vybavení a armádu, což je činilo neschopnými přímo napadnout věčnou říši a učinili tak Zakuly dominantní silou v galaxii. Pro všechny záměry a účely Arkan držel nadvládu na galaxii. Ačkoliv ignoroval nepřátelství mezi republikou a říší, kteří byli více zaměření na boj mezi sebou, než na sjednocení proti Arkanovi. To Arkanovi ale nestačilo, chtěl reformovat vlastní impérium. Byl také brutální vůči disidentům, označoval ty, kteří spochybňovali jeho vládu nebo následovníky náboženství starých způsobů jako zrádce, což donutilo mnohé z nich utéct do vyhnanství. Jeho vláda stuhla. Arkan vládl věčně říši bez pochybení po dobu 5 let po smrti jeho otce. Dokud ale nebyl Outlander osvobozen i s pomocí jejich matky Senny a začala tak velká pšenice a konflikt mezi nimi o nadvládu na galaxii. Po zbytek příběhu budeme předpokládat, že se věci odehrály na 100% světlou stranu ve hře The Old Republic, protože se to tak považovalo i u Kotoru za tu verzi příběhu, která je v uvozovkách nejsprávnější. Potom se odehrála bitva o Azilum, kde Outlander s jeho společníky na poslední chvíli utekli před Arkanem a jeho hněvem. Po návratu na Zakul začal Arkan přemýšlet nad tím, že se Valkyrion v těle Outlandera nyní spikl proti svým vlastním dětem. Vaylin zmínila, že během souboje o Azilum odhalila Senny, že Texan byl zabit Arkanem a nezemřel během bojů o svět jádra, jak bylo veřejně oznámeno. Mírně sentimentální Arkan poznamenal, že by Texan měl být naživu a vládnout říši po boku svého bratra a sestry, jak to bylo zamýšleno. Arkan potom začal bombardovat nejrůznější světa galaxie za záminkou toho, že je na nich teroristická organizace pod vedením Outlandera. Za svoje chyby Arkan obvinoval zakulské rytíře z toho, že nedokázali zatknout Outlandera včas a nařídil jim, aby bojovali na smrt v soubojích dvojic, myšleno jako trest a motivaci. Vaylin vyjádřila své znepokojení nad jeho rozhodnutím, že jejich úsilí a pátrání by mohlo být narušeno snížením počtu jejich rytířů na polovinu, ale Arkan ji ignoroval. Outlander v tomto bodě vytvořil alianci proti tyranii Zakulu, která dělala stále odvážnější údery proti věčné říši, zatímco jejich velitelství zůstalo záhadné Arkanovi a Vaylin. Arkan byl frustrovaný, že jejich otec nešel do otevřeného boje a ptal se, zda mu je jeho sestra stále věrná, což se mu i potvrdilo. Nakonec to všechno vyústilo v bitvu o Odessen, během které byl Arkan nakonec poražen Outlanderem a jeho silami a vzat jeho matkou, aby se zotavil, zatímco Arkanova sestra Vaylin spolu se Scorpio převzali vládu nad věčným trůnem. Poté, co byl Arkan vyléčen na voz, vrátil se zpět do Zakulu, ale tentokrát, aby pomohl Outlanderovi proti jeho sestře a připojil se tak k alianci. Poté jsme o něm už více neslyšeli. Možná se časem dozvíme, jak to s Arkanem dopadlo, a protože to je docela významná postava, která byla císařem, ale kvůli událostem The Old Republic hry toho zatím více nevíme. Hlavně nezapomeňte, že video je součástí akce The Old Republic, které se účastní další tvůrci videí, tak tady máte jejich jména a témata, doufám, že vás nějaké zaujme a rovnou skočíte na jejich kanál. Odkazy na kanály najdete samozřejmě v popisku videa. Velká galaktická válka a její dopad. Holokron vědění. Revan. Epicverse. Mandalorianské války si vzal zase Endorova videa. První velké schizma, Seygef Red Goal. Hyperprostorové války má na starost Dexir. Video o Darth Malgusovi je si vzali na starost Star Wars zajímavosti. Star Wars Geek potom dělá video o Darth Bane. Nové sithské války, Doktorův bestiář. Armáda světla, Kulihrach. Řád Jedi, Matteson. Řád Jedi ke konci nových sithských válek, filmy od A do Z. Adas, Ploťák. Bastilašan, Toby.cz, Satélešan, Bludak, Jace Malcolm, Revengers, Darth Mar, Armis, Biliadarzu, Doomlord, Lost Tribe of the Sith, Tomův Holokron, jak Revan přišel ke své matce, Nerds Nerdské knihovny. Hammerhead, Dáme hru CZ, takže pokud vás nějaký tohle téma zajímalo, tak se na to určitě zkuste kouknout. Vím, že spousta vás si ptala říkala o videa o Satélešan, Bastilešan, Malgusovi a dalších, takže určitě to čekněte, zvlášť pokud nemáte nic lepšího na práci. Díky moc za sledování a vidíme se u nějakých dalších videí. Taky ocením, když dáte like videu, aby se to dostalo k co nejvíc Star Wars fanouškům a všichni měli tak největší znalosti o The Old Republic.
Samozřejmě nezapomeňte dát odběr, ať vám neutečou nejnovější videa ze světa Star Wars a jiná. Díky moc a mějte se někdy příště. Zdar.